Dobré předpoledne. Já jsem dostala takový výborný čas, kdy už nikdo nebude psát dotazy, protože všichni se budou těšit na guláš. Já vás všechny zdravím, děkuji za pozvání, Marušce. Jak už bylo řečeno, moje jméno je Andrea Mudra. Jsem manželka, máma, 4 dětí. Jsem psycholožka. Prosím? Doufám, že ne. Před rozvodem. Ale už máme za sebou nějaké ty krize s manželem. Mám ráda všechno krásné, co lahodí mým smyslům. Ráda se doma starám o zázemí. Ráda naslouchám, proto jsem si taky vybrala práci, kterou jsem si vybrala. Raději, než předávám tady vědomosti, takže na tady tomto poli se necítím moc jistá. A jsem žena. A to je vlastně téma, nad kterým bych se tady společně s váma chtěla zamyslet. Jak nás rozdíly mezi muži a ženami, pakliže nějaké jsou, pakliže se na tom shodneme. Jak nás můžou obohatit, v čem naopak můžou být úskalými v našem vztahu manželském. Nemám prezentaci, protože mě to není úplně blízké, ráda mám osobní kontakt, ale musela jsem si to tady připravit na lístečky trošku, protože nemám tu dovednost to všechno říkat z patra. Tak, začnu tím, že jsme teda jiní, odlišní, rozdílní. Přednáška se jmenuje Rozdíly mezi muži a ženami. Když si vezmeme to slovo rozdíl, tak to znamená vlastně, že nás to rozděluje. Proto budu možná víc mluvit o odlišnostech, o jinakosti, o něčem, co by nás naopak mělo obohacovat. Každý v podstatě jako člověk dostáváme nějaké dary, něco máme, něco můžeme investovat, něco nám chybí. A většina z nás, aspoň teda, jak tady jsme, žijeme ve vztazích, ne všichni v manželství, ale ve vztazích s druhými lidmi, kde zase, jak říkám, můžeme dávat to, co jsme dostali jako dary. A kde se můžeme cítit, nebo kde můžeme vnímat obohacení, kde se můžeme doplňovat. Konkrétně v manželských vztazích, já tady trošku budu tak jako občas se odkazovat k těm předchozím přednáškám. My psychologové říkáme, že každý člověk vlastně musí během svého života rozvinout svou osobní identitu. A v tom manželském vztahu, tak jak říkal tady přede mnou pan Zajíček, že ten vztah je něco, co tvoříme navíc, tak my v tom vztahu vlastně rozvíjíme, co si čemu my říkáme vztahová identita. A ta je právě o tom, co my dva jako konkrétní lidé do toho vztahu přinášíme a jakou novou entitu jsme vytvořili. Často se vztahy rozpadají, jak už tady bylo řečeno, rozvodovost pořád vysoká, rozpadají se na základě právě odlišností. Odlišností v myšlenkách, názorech, v postojích, v chování. A jde o to, jestli my ty odlišnosti vnímáme jako něco, co nás ohrožuje, co nás omezuje, nebo jako něco, co je plusem. Když byste tady teďka se měli zamyslet, ať ještě neusínáte před obědem, které rozdíly mezi muži a ženami vám připadají takové nejvíc důležité nebo ve vztahu
ve vztahu těžko komunikovatelné. Zkusme tady, zkuste hodit vy do placu pár rozdílů, které já bych tady poznamenala. Sami vidíte, že kdyby se to tady rozběhlo, tak že těch rozdílů najdeme ještě spoustu dalších. Některé jsou takové viditelné, jako třeba vzhled, že poznáme, že muž a žena vypadá jinak, i když občas teda v tramvaji taky nevím. A některé jsou míň nápadné, některé se projeví právě až v té konfrontaci vztahové. Existují dva tábory samozřejmě, nebo dva tábory lidí, v čem se, jak se lišíme v pohledu na ty rozdíly, kde jedni říkají, rozdíly jsou dané, jsou vrozené, jsou dané jakýmsi historickým vývojem, už tím vývojem uložené v genech. A zkrátka musíme s nimi počítat. Druhý tábor říká, ty muž a žena v zásadě odlišní nejsou. Rozdíly jsou vytvořené sociálními vlivy. To je to, co jste tady říkal. Získané rozdíly výchovou, odlišným přístupem. Teď zrovna bylo, tento týden byl v Respektu rozhovor s nějakou indickou strojařkou a ta říkala, no, já se tím zabývám a pro mě to bylo úplně jako osvícení, když jsem zjistila, že vlastně ty odlišnosti nejsou, že je to jenom tím, že například holčičky nedostávají hračky k rozvinutí prostorové představivosti a proto mají muži větší prostorovou představivost. Můžeme mít na to názor jakýkoliv, nicméně tak i tak, jak muži, tak ženy třeba tíhnou k určitým povoláním bez ohledu na to, jak byli vychováni. Konkrétně práce, kterou dělám já, je s 80-90% doménou žen a i muži, kteří v naší profesi pracují, dalo by se říct, že mají cosi z toho ženského mozku nebo z těch, teď to myslím v dobrým, z těch ženských nebo z těch schopností, které se považují, které jsou považovány za ženské. Čili nepochybujeme o tom, že jsme rovné bytosti, stejně hodnotné bytosti, nicméně odlišní jsme. Jsme odlišní hluboce, velmi jedinečně, velmi zajímavě. A to je vlastně něco, co nám v tom vztahu může pomáhat nebo nás může rozdělovat. Čili ta odlišnost může vést nedorozumění. To je první věc. To znamená, když já očekávám, že ten druhý bude myslet stejně, cítit stejně, jednat stejně, takový jako až nereální očekávání, že budeme zajedno, když se ti dva vezmou nebo když spolu chodí, tak v té zamilovanosti jsme vyladění na to, co my máme podobného. A to, v čem je ten druhý jiný, tak to je vlastně roztomilé. To nás okouzluje. To je něco, jo, když vezmu příklad, kdy ten muž jako není moc třeba na ty emoce a teď vedle něho je ta žena, která je tak jako příjemně citlivá, tak ona ho tím okouzluje. Docela dlouhou dobu ho tím může okouzlovat. A v průběhu vztahu se většinou stane, že to, co nás na tom partnerovi okouzlovalo, nás začne rozčilovat až tvát, že právě ty rozdíly se stávají předmětem sporu. Nedávno jsem se o tom bavila s kamarádkou, která dávala poučky své dceři a říkala, dívej, jako ideálního chlapa nenajdeš, jako kdybys chtěla prožít ideální život, tak ho žiješ ženou, protože jako život se stejným pohlavím by byl jednoduchý. To bychom se domluvili, ženy by se sdílely emocionálně, muži by spolu řešili problémy a soutěžili a nikdo by neměl problém. Taky jsem si občas v určitých fázích života říkala, že to byl velký boží smysl pro humor, že žijou muži a ženy spolu. Ale časem si prostě myslím, že je to dobře, že je to takhle zařízeno. Čili odlišnost může být,
může být nedorozumění, zároveň může být obohacením. Pokud připustíme to, že je druhý jiný, že je odlišný, že mě to nemusí ohrožovat tady tohle. Že naopak to můžeme využít ve prospěch toho vztahu. Že ten druhý je příjemně jiný, že je nutně jiný, že kdyby nebyl jiný, tak by vlastně ten život nebyl tak zajímavý. Že by nás to omrzelo žít vedle sebe s tím stejným pohlavím. A to obohacení spočívá i v tom, že většinou do toho vztahu, do manželství, vstupují dva lidi, kteří nejsou úplní, nejsou hotoví, kteří vstupují na nějakou cestu, na které rostou, na které zrají a můžou růst líp tím, že tam vlastně je s nima někdo druhý, kdo je podporuje, podněcuje, kdo je provází, kdo jim dává druhou dimenzi v tom jejich růstu. Každý z nás vlastně se cítí užitečný v tom, když může nabízet to, o co ten druhý stojí, to, co ten druhý potřebuje, to, co chce. No a jak jsem řekla, může nás to rozdělovat i obohacovat. A ten prostředek k tomu, aby od toho rozdělení došlo k obohacení, je, jak říkal opět tady pan Zajíček, já si ho dneska budu brát do pusy. První zásada byla, mluvte spolu. Ale jak ty rozdíly sdílet, když teda vlastně jsme každý jiný, když každý mluvíme nějak jinak, kdy každý se nějakým jiným způsobem vyjadřujeme. Četla jsem v jedné knížce takovou parafrázi trošku na to, jak vlastně na to, jak byl Adam a Eva vyhnaní z ráje, tak tam vlastně říkali, že když teda pojedli ze stromu poznání, tak to, co si Adam a Eva uvědomili, je, že jsou odlišní. A ta odlišnost vlastně znamenala, že jsou oddělení a že jsou osamělí. Že vlastně ty jejich dva světy se nikdy úplně neprotnou a že to vlastně je mimo jiné taky pocit vyvržení. A já bych se krátce úplně zastavila u těch rozdílů, které jsou obecně v tom mužství a ženství, ale nebudu o tom mluvit díl, abych nezdržovala. Existuje k tomu spousta knih, ve kterých se to můžete dočíst a spousta z vás se už dočetla. Jedna z nich je například, proč muži neposlouchají, ženy neumí číst v mapách, nebo muži jsou z Marsu, ženy z Venuše a dalších knih bylo napsaných o tom, jak jsme odlišní. Nicméně jde o to, že odlišnosti jsou, vy jste jich tady pár vyjmenovali, je to v aktivitě mozku, ve smyslovém vnímání, ženy mají mnohem citlivější smysly, je to v komunikaci, v tom, jakým způsobem používáme řeč, žena používá řeč, aby přemýšlela, muž používá řeč, aby sděloval fakta. Rozdíl je v emocích, protože tam se to liší i ve struktuře mozku, kdy centrum pro emoce je u mužů uloženo v jednom místě, v pravé hemisféře, kdežto u žen je víc difuzně v mozku, což vlastně znamená to, že muži mají umožněno to, aby jim emoce nevstupovaly do jiných mozkových funkcí, kdežto ženy mají vždycky po ruce, ať pláč nebo smích. A pak jsou tady rozdíly v tom, jak se muž a žena vyrovnává se stresem, v tom zase, že žena víc potřebuje se sdílet, potřebuje mluvit, muž víc potřebuje si zalíst. Hormonální rozdíly, z kterých vyplývá to, že ženy potřebují spíš se sdílet a spolupracovat, kdežto muži vlivem testosteronu spíš soutěžit a vytvářet ty hierarchie.
A spousta ještě dalších rozdílů by se našlo. Je potřeba říct, že toto neplatí plošně, že opravdu existuje určité procento mužů, který mají víc ženský mozek a žen, které jakoby tíhnou víc k tomu mužskému způsobu myšlení. Ale z velké většiny to platí. Ta odlišnost vlastně vznikla z nutnosti toho historického vývoje, kdy muž byl lovec, potřeboval být vybavený s tými schopnostmi a vlastně to jeho, ta jeho sebeúcta stála na tom, jak ta žena oceňuje, že je teda, že uživí tu rodinu. A kdežto u ženy vlastně bylo potřeba, aby se vylaďovala na vztahy, na změny v chování těch blízkých lidí a aby vytvářela jakýsi, udržovala teda ten rodinný život. A v těch původních starých kulturách to bylo jednoduché, bylo to rozdělené, každý znal svou roli, každý roli toho druhého oceňoval, protože do ní nemohl nějak proniknout, žena nešla lovit. Dneska je to všechno mnohem složitější, protože leckteré funkce, leckterou práci zastanou muži i ženy, tudíž ubývá příležitostí k tomu nějak jedinečně ocenit toho druhého. Taky dneska naše vztahy vlastně nejsou založeny na nutnosti přežití, ale nebo manželství nestojí na tom, aby ti dva dali dohromady své síly, aby přežili, ale stojí na něčem mnohem křehčím a to je vztah. Víc hledáme emocionální naplnění, lásku, sdílení. A to, co vlastně, to, o čem chci mluvit víc, je to, jestli se vlastně liší muž a žena ve vztahu, nebo v tom to mužství a ženství v žití vztahu. Jestli tou otázku, kterou si kladu, je, jestli vlastně jsme odlišní nejenom v tom, že jinak vypadáme, jinak myslíme, jinak prožíváme, ale jestli jsme odlišní a zároveň nějak jako jedineční v tom, že každý máme nějakou svou, jak muž, tak žena, nějakou svou jedinečnou výbavu, díky které přinášíme něco speciálního do toho vztahu. Co tam by tam nepřinesl ten druhý? Co by tam chybělo, kdybych tam chyběla tady s tou ženskou výbavou, nebo kdyby tam chyběl muž se svou? Abychom jaksi v určité oblasti zodpovědnosti v tom vztahu fungovali účinněji než někdo jiný, než ten druhý. A jak jsem říkala, vlastně tohle může být zdrojem velmi hlubokého potěšení, hluboké radosti, když tady tohle objevíme, že každý vlastně v sobě máme něco, v čem jsme pro ten vztah jedinečně potřební. Dostat se k tomu můžeme tak, že přemýšlíme nad tím, jakým způsobem, nebo si přečteme nějaké výzkumy. Například to byla kniha americké autorky, teď mě to vypadlo, Jillianové, Jiným hlasem, kde ona vlastně zjišťuje, jakým způsobem muži a ženy identifikují sami sebe, jak o sobě mluví, jak se popisují. A ukázalo se, že muži vlastně, že pro ně vlastně zralost znamená osamostatnit se jako jednotlivec, mít nezávislost, mít moc, mít pocit vlastní síly. A takový zhrnující slovo bylo úplnost, že muž má potřebu být úplný, kdežto u ženy vlastně je tam potřeba pěstovat blízké vztahy. Když se ženy popisovaly, tak se popisovaly vždycky vztahově. Popisovaly se jako matky, manželky, milenky, dcery, přítelkyně, ale vlastně na těch prvních místech vždycky byly vztahy. Když to ten muž třeba řekl, jsem lékař. Identifikoval se skrz to svoje pole působnosti, kterým vstupuje do světa. Častěji. Takže pro muže vlastně to typické slovo je
úplnost, samostatnost, pro ženu je to přilnutí, je to bytí s někým druhým. V knížce, kterou jsem tady taky vzala, já jsem tady donesla trochu literatury, potom to dám i k dispozici, Larryho Krabba, Muž a žena, se mluví o tom rozdílu mužství a ženství vztahovém a on tam zmiňuje vlastně takový, když charakterizuje tady tohle, aby to přiblížil, zmiňuje vlastně taky příklad Bible, po druhé se ocitáme v ráji a on tam vlastně říká, že když Bůh vyřkl soud nad Adamem a Evou, když byli vykázáni z ráje, vyhoštěni, tak vlastně v tom soudu se vždycky dotkl jádra jejich existence, té jejich jedinečnosti. Jo, což u muže bylo vlastně té schopnosti podmaňovat si svět. On řekl, budeš jíst svůj chléb v prachu nevrátíš se, dokud se nevrátí ze země, z které si vyšel. Čili týkalo se to té jeho schopnosti pracovat, podmaňovat si svoje okolí. A u ženy se to týkalo schopnosti rodit děti, budeš rodit bolestech, těhotenství a vztahovat se k muži. Budeš dychtit po svém muži, ale on nad tebou bude vládnout. Čili vlastně na tady tomhle příkladu on ukazuje opět tu jedinečnost, že vlastně ta jedinečnost ženy je v tom vytváření vztahu a jedinečnost muže je v tom, když to řeknu úplně jednoduše, dobývání světa, ale zároveň jakýhosi smyslu v tom, to, co jsem říkala, že když muži byli lovci, tak oni lovili, dobývali, ale pak tam bylo to B, že přišli domů a někdo to ocenil, že oni tohle udělali, protože na tom byla ta rodina závislá. Takže i ta druhá část je jakoby pro muže smysluplně žít s tou ženou tak, aby ona si ho mohla cenit. Když už ne za lov, tak za jakékoliv jiné jeho schopnosti. Čili pochopení mužství a ženství vlastně začíná poznáním, co potřebuje ten druhý člověk. A s cílem tuto jeho potřebu pokud možno uspokojit. U muže je to potřeba nějaké jistoty, cíle vědomosti, významu. Dělat věci, které mají význam, které mají vyšší důvody, než je on sám. Nedělám to, protože potřebuju si teda teď potvrdit to svoje ego, ale protože se tím třeba angažuju, nasazuju se pro druhé, dává to vyšší smysl, ta aktivita, kterou dělám. A pro ženy vstupovat do sítě vztahu, zapojit se, přilnout, zvat ty druhé. On tam ještě vlastně dává takový pěkný obraz toho, že ta naše tělesná odlišnost odráží to duševní a i že ta vlastně lidská sexualita odráží to, co jsem teďka řekla. Muž mocně vstupuje, žena hřejivě zve. Zmínila jsem otázku potřeb, toho, co muž a žena potřebuje, co potřebuje pro to, aby mohl být dobře, aby se mohl dobře uplatnit ve vztahu, aby mohli tvořit tu vztahovou jedinečnost, vytvářet vztahovou identitu. Opět se o tom dá načíst spousta knih. Poslední dobou se mně moc líbila tady Láska a úcta, knížka Emersona Egeriče. A to je ono, to je to láska, po které žena tolik touží a úcta, kterou on tak zoufale potřebuje. Mimochodem je to moc pěkné rozvinutí oblíbeného verše kapitoly Efeským
teda list epištoly Efeským kapitoli 5, kterou mnoho mužů i žen interpretuje ne ve prospěch vztahového dobra. Že tady v této knížce je to rozvinuté hezky. Můžu se k tomu potom vrátit. Ta základní myšlenka, která mě z toho zaujala, je ne to, že každá žena, že žena potřebuje lásku a muž potřebuje úctu, ale že jaksi ten jeden způsob toho dávání druhýmu je nám vlastní a ten druhý se musíme učit. Pro ženu je přirozený dávat lásku. A ona toho může zahrnovat láskou, a když ho přece miluju, a jak to, že není spokojený? No, protože on potřebuje ještě něco jiného. Čili je to způsob, ve kterým my se musíme rozvíjet. Stejně tak, jako muži, tak jak si jsou schopni se poplácat po rameni, tak on je schopný poplácat po rameni i tu ženu, ale ona potřebuje, aby ji třeba vzal tu hlavu do klína a pohladili, nebo udělal jiný projev lásky. A jsou tam konkrétní návody. Takže říkám to i proto, že vlastně jsme tady dneska k tomu, abyste se vy, kdo budete se dostávat blíž k lidem s problémy, abyste věděli třeba, kde se inspirovat, protože to není vůbec nezvládnu tady toto všechno říct během jedné přednášky. Takže vracím se k otázce, jak to teda udělat, jak se sdílet, když existují omezení, jak nakládat s těmi odlišnostmi. To, co jsem řekla, je, že existuje literatura, můžeme se inspirovat, ale pozor, ještě je tady druhá věc. My si tady můžeme načíst v literatuře různé rady, jak to dělat, co doporučit muži, co doporučit ženě, ale my máme v tom vztahu vždycky proti sobě originál. Máme vždycky jedinečného člověka. Nemůžeme nikdy k tomu přistupovat paušálně. A proto vlastně to hlavní sdělení, které tady přináším, je, že ten prioritou toho vztahu má být zájem o druhého. Ne to, jak já si myslím, nebo to, co já si myslím, že ty potřebuješ, ale ptát se, čekat, zjišťovat, pozorovat, abychom pomalu poznávali, co ten druhý skutečně potřebuje, ne to, co já si myslím. Dělat to jemně a s respektem. Už tady byla dneska dvakrát citovaná exhortace Amoris Laetitia. Mně se tam strašně líbil verš, kde se říká, že je potřeba smeknout před výsostným územím druhého. To je ten respekt, to, že já mám proti sobě jedinečného člověka, ke kterému mám úctu. Pak je k tomu potřeba dobrá vůle a ochota udělat ten první krok. To je taky tady v té knize a v každý. A taky manželé, co přicházejí do poradny, vždycky říkají, no ale když jako ten druhý to nedělá, tak proč já bych měla začínat? Jako, kdo má začít? Tak není to daný. Vždycky má začít ten, kdo v danou chvíli má proto víc schopností, víc zralostí, víc vědomostí, víc síly a je ideální, když se to střídá, ale nemusí to tak být. Čili to je to, co říkám, dobrá vůle a ochota dělat ten první krok, být vždycky tím, kdo je ochoten udělat ten první krok. A pak je to vytrvalost. Vytrvalost, která se nenechá odradit tím prvním odmítnutím. To je něco, co z osobního života můžu, nebo co by tady, kdyby tady byl můj manžel, co by mohl vyprávět. Já přijdu jednou, on nemá náladu, on je zavřený a po druhý už to neskusím. Tohle je něco, co dlouho jsem se musela učit a ještě to pořád neumím a nebudu to umět do konce života, nestáhnout se po tom prvním pokusu. Neurazit se, nevzdat to, počkat, přijít znova za tím druhým. Zajímat se o to, jak teda by se dalo mluvit, kdy ti to bude vyhovovat,
jak to bude pro tebe dobrý. V podstatě po celou dobu vztahu, tak jak jste to tady říkal, ten vztah není nikdy uzavřený. Po celou dobu vztahu se budeme učit nacházet k sobě cesty. Nikdy to není hotové, vztah je manželství a vztah není nikdy statické, je to cesta růstu, cesta dozrávání a my sami skrz to, že se přibližujeme k druhému, rosteme. Dala jsem si tady ještě pár takových konkrétních bodů, jak teda vlastně to udělat, abychom si líp porozuměli při těch rozdílech. A začnu u toho, že je potřeba porozumět sobě samému. To je to, co už to tady padlo taky. Ono je to důležitý už před manželstvím. Je důležitý si před manželstvím položit otázky, jakoby upřímně být upřímný sám k sobě, jaký já jsem, co od toho manželství očekávám, co potřebuju, jakého člověka mám proti sobě. Čili sebepoznání, upřímnost k sobě samému. Ve chvíli, kdy já jsem upřímná, tak vím, že mám silné stránky, ale že mám taky slabosti, že jsem nedokonalá. A tím pádem vlastně mě to umožňuje začat vnímat takhle i toho druhého. On má taky slabé stránky. Jo, není to všecko v pořádku, není to všecko normální. To, co nám pomáhá porozumět samému, je to poznání kontextu našeho života. Toho, že máme nějaké danosti, dostali jsme něco v genech, něco jsme dostali výchovou, něco si neseme na té ceduli o tom, co je normální. A my nikdy nedokážeme ten vzor zopakovat, my ho taky často nechceme zopakovat, ale můžeme čerpat z těch silných stránek a můžeme díky tomu taky poznávat nebo líp porozumět sami sobě, líp porozumět jeden druhému, porozumět svým zraněním. K tomu porozumění sobě samému ještě patří poznání těch svých emocí. Tady opět byla nahrávka v předchozí přednášce. Čili uznat všechno, uznat i ty emoce, na které nejsem pyšná. To, že se často bojím, že mám úzkost, že se zlobím. To je nesmírně těžký si přiznat, že se zlobím. Buď to tu zlobu popírám, buď to ji někde zasouvám a ona pak vypluje v nejméně vhodné chvíli, anebo ji ospravedlňuju. Já přece mám právo se zlobit, když ty seš takovej, když ty seš taková. Takže jde o to se na ní podívat, na tu připustit, že tu emoci prožívám a pak už se s ní dá něco dělat, když ji mám takhle před sebou, jak to, nebo když ji mám na tom papíru, jejda, to mám. Tak když to ten pán zjistil, že to má, tak už najednou mu bylo líp, ani nemusel dělat žádné speciální věci. A poznat svá očekávání, své potřeby, své představy. A uvědomit si, že vlastně tohle je jenom část. A že to, že já mám nějakou představu o vztahu, že já mám nějaké potřeby, že to je jenom to moje. A můj šéf, bývalý Josef Zeman, rád dával k dobru myšlenku, že vlastně ve zralém vztahu není důležité, nebo je důležité přestat uskutečňovat svou představu o vztahu, ale snažit se být druhému příjemným partnerem, což je úplně jiný nastavení. A my vždycky víme, jak by se měl změnit ten druhý, vždycky víme, co by měl druhý dělat jinak. Takže tohle je první bod, vidět realisticky sami sebe a vidět, co můžeme sami u sebe změnit. Pak druhý bod je porozumět těm odlišnostem. To je to, o čem jsem mluvila. To, že porozumím tomu, že muž a žena je jiný, to by nemělo být omluvou nebo ospravedlněním toho, že se třeba tomu druhému chovám zraňujícím způsobem. No to víš, já jsem chlap, tak jako já jsem teďka, já už jiný nebudu. Nemělo by to být ospravedlnění, měl by to být spíš prostředek k tomu druhého líp pochopit. K hledání pravdy o druhém člověku a k hledání cesty k němu. To porozumění odlišnostem vlastně nám pomáhá nějak dešifrovat, co je
co je za tím chováním druhého, jakou má motivaci, proč dělá to, co dělá. Například, že když žena vstupuje do konfliktu, tak to není proto, že chce muže ovládnout, ale proto, že chce navázat kontakt, protože jinak třeba s ním kontakt navázat nelze. Když ona přichází jemně, tak on se s ní nebaví, tak muž musí, když vyvolám tu hádku, tak aspoň vím, že se mnou bude bavit. A když to muž prostřednictvím toho svého vnímání, to může vidět tak, že žena chce ho ovládnout. Zase jeden příklad od nás z domu. Já mám strašnou tendenci skákat do řeči manželovi. A prostě je to hrozný, vůbec to nejsem schopná naučit. A některé z těch knížek jsem se dočetla, že tohle muž vnímá jako agresi, že to vnímá zase jako snahu ovládat. Přitom pro mě je to jenom to, že jako sděluju a jsem teda nezdrženlivá, ano, ale rozhodně to není touha ho ovládnout v té komunikaci. Ale když teď vím, že to ten muž může takhle slyšet, tak třeba se to zlepší. A když poznám ty rozdíly, nebo některý z těch knížek bylo výborný, že když mlčí muž, tak je to v pořádku, tak to je dobrý. A když mlčí žena, tak to by si měl dát chlap pozor, protože to už něco znamená. Čili když tomu porozumím, tak zjistím, že se mě v tom může líp fungovat, že můžu na toho druhého reagovat s větším respektem. Opravdu zjistím, že mě ta odlišnost neohrožuje, že nemusím bojovat, že se můžu uvolnit v tom vztahu a že můžu hledat cesty zase, jak se přiblížit. Třetí bod, krom toho porozumění sobě, porozumění odlišnostem, to jsou takové body, které jsem si tam dala já, je uznat vlastně už to, jak jsem říkala, že mám proti sobě originálního člověka, čili uznat jeho individualitu, respektovat jeho individualitu, respektovat jeho kompetenci, to, že on má schopnost si říct, co potřebuje a že možná jenom k tomu potřebuje pozvat, potřebuje vyzvat, řekni si, jak to chceš, protože by sám třeba neměl odvahu. Znamená to respekt k jeho, nejenom k jeho potřebám, ale taky k nějakému jeho osobnímu tempu, k jeho způsobu vyjadřování, opravdu k takovým těm jednotlivostem, které už teďka jako nelze zahrnout pod mužské, ženské, ale které vlastně vytváří naši osobní jedinečnost. Uznat ho znamená taky mít ohledy k jeho zraněním, k tomu, že když já vím, že teď vstupuju na hodně citlivý území, tak musím velmi opatrně třikrát klepat a po špičkách, ale nikdy jako nevzdat vlastně tu snahu mu třeba v tomhle pomoct. Vidět v druhém ty jeho přání a touhy, čili to, co už jsem říkala, vidět to, že žena má velkou touhu být zdrojem radosti, být zdrojem nějakého sdílení a muž, že má touhu cítit se silným a něco znamenat. A pak čtvrtá věc, kterou jsem si tam dala tak navíc, která vyplývá z toho, co jsem říkala o mužství a ženství, a to je, že to není samo sebou, že jsme takhle odlišní a že vlastně každý v tom máme nějaký i závazek. Jako co myslím, že to bylo v tom Larry Krebovi, čemu on říká autorita, že ta autorita není v tom vést, ale každý máme autoritu právě v té schopnosti, která nám byla dána. U muže vlastně je to vedení, ta schopnost si podmaňovat, vstupovat do toho světa. A když nastane v tom vztahu nějaký zmatek, tak může mít muž tendenci používat tady tuhle autoritu nesprávně. Buď to teda tím despotickým způsobem, že vyžaduje, aby ta žena byla poslušná a sloužila mu ve všem, anebo naopak ji vlastně nepoužívá vůbec. Stane se z něho takovej jakože vyjednavač, takový to očekávání, jako co teda ten druhej udělá. A pro ženu naopak, když nastane takový vztahový zmatek, pokud bychom brali, že ta její autorita spočívá spíš v tom
vytváření zázemí v tom vztahovým i v té jakýsi jako podřízenosti, ale ne, nemyslím teďka v tom na té mocenské rovině, tak když nastane ten zmatek, tak ona opravdu může mít tendenci jít do té podřízené role, jít do role té služky, anebo naopak hledat to uspokojení vně vztahu. Profesně se realizovat, tam získá tu úctu, tam získá nějaký respekt, tam získá naplnění, ale uvnitř tiše stejně touží po té lásce od partnera. Teď jsem měla tento týden jednu klientku, která přišla nová a povídala mě ten svůj příběh docela složitý a já říkám, a po čem teda nejvíc toužíte? Ona říká, no abych tady tohle nezažívala. Nebo abych tohle nemusela řešit. A já tak říkám, ale po čem teda jako nejvíc toužíte? A ona tak říká, no potom mít někoho. Mít někoho, komu můžu tu lásku dát. Kdo ji bude přijímat a kdo mě bude dávat něco zpátky. Jo, úplně to vystihla jako to hluboce ženské, co si myslím, že vlastně i často ženy, když jsou zraněné, tak nejsou ochotny přiznat, že vlastně to je to hlavní, kde spočívá jejich touha a kde se můžou realizovat. Čili to, co říkám v tom přijat zodpovědnost za tu svou autoritu, to v podstatě znamená to, že když muž je věrný tomu mužství, tomu vedení, tak ta žena se může uvolnit, může odejít z té služby. My jsme, když jste tady uváděl příklad z vašeho manželství, tak měli jsme to v něčem podobně, že vlastně nikdo moc jako nebral to vedení, pak jsem ho teda vzala já a bylo to podle mě, ale vůbec mě to nevyhovovalo. Vůbec vlastně já jsem vždycky potřebovala, aby ten muž vedl. A, no ale potom se taky stávalo, že když si to vedení vzal, tak já jsem mu to začala napadat, protože jsem to věděla líp, protože už jsem měla víc zkušeností, ale strašně mě to zatěžovalo. Myslet na všechny věci a řekla bych, že to teda trvalo ne roky, ale desetiletí, než jsme tady tohle objevili. Jak vlastně tohle žít líp, čili to vzít zodpovědnost za svou autoritu je i to vzít zodpovědnost za to, že já rozhodnu, že já budu vést. Já rozhodnu s ohledem na tu svou manželku, na její prožívání, s tím, že mám zájem, co ona si myslí a cítí. Ale rozhodnu. Udělám ten krok, ve kterým ona najednou se může uvolnit a může se cítit bezpečně a může se radovat ze svého ženství. A právě tím může naplňovat toho muže, protože taky se s tím potkávám poradně a znám to i z toho osobního života, že jakkoliv to často muži nepřiznávají otevřeně, ale většina mužů touží potom učinit svou ženu šťastnou. A ono to tam vždycky někde zaduje. Čili když ta žena je šťastná, když prožívá to svý ženství v radosti, když dává najevo, že ten muž jí to umožňuje, tak pak on cítí tu úctu, to, co potřebuje, dostává tu svou medaili a to svoje ocenění. Tak, já se dívám na čas. Už jsem moc se nezmínila, o odpuštění se tady mluvilo, to jsem tam měla jenom jako takový okrajový téma. Okrajově ještě bych ráda řekla, že ty naše rozdíly mužsko-ženské se potom velmi významně projevují ještě ve výchově dětí. Že často rodiče si představují a k tomu zase mají výborné inspirativní teorie čeští terapeuti Vláďa Chvála a Lída Trapková, kteří říkají, že vlastně muž a žena mají odlišný jazyk, a že je potřeba, aby to dítě slyšelo oba dva ty jazyky, jako stereofonní poslech. Že ten jazyk ženy je akceptující, přijímající, takový ten laskavý, kdežto ten mužský je vyžadující, ten, který stanovuje hranice. A
nejde o to, aby, jo, často prostě si rodiče představují, že musí být v té výchově zajedno, nebo ty se prostě k těm dětem chováš nějak jinak než já. No tak pokud tam není vyloženě patologie, tak je to dobře, že se každý chová jinak. Samozřejmě tady se ty role můžou prohazovat, ale je fajn, když ten ženský jazyk náleží tomu, kdo je měkký a fyzicky ženský a ten vyžadující jazyk, když patří tomu hranatýmu a tomu s hlubokým hlasem. Tak, já jsem začala tím, že jsem se představovala, říkala jsem, že jsem žena a jako žena potřebuji muže a až po mnoha letech jsem si to definovala opravdu tak, že potřebuju muže k tomu, aby o mě pečoval a zároveň, aby mě zkrotil. Aby dal mě ty hranice, protože jsem chaotická, potřebuju tu strukturu, řád a zároveň se potřebuju cítit bezpečí, abych mohla být uvolněna z té služby, abych nemusela zajišťovat a myslet na všechno. A jsem vděčná, že člověk může, že můžu v tom manželství zažívat okamžiky, kdy se tady tohle daří. A to též bych přála vám a lidem, se kterými se budete potkávat. Děkuju za pozornost. Manželé se ve svátosti manželství stávají jedním tělem. Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. Ano, jsme v mnohem odlišní. Na počátku však byla prvotní jednota. Prvotní hřích se stal až potom. Chybí mi v tomto, v tak oblíbeném tématu příprav snoubenců na manželství, právě to směřování k jednotě. To je víc než vzájemné obohacování se. Zdá se mi, že v tomto tématu sklouzáváme k hledání jen zejména psychologických řešení. Pracujete v praxi s tématem vzájemného sebedarování se s lidskou láskou podle božího plánu a jak? Upřímně s tím souhlasím, akorát, že já pracuji jako psycholog a pracuji hlavně s těmi psychologickými řešeními, čili tady tohle přenechávám spíš odborníkům k tomu vzatým. Nicméně jako myslím si, že na bázi s tím pracuju, že to je vlastně to, co je v základu toho, jak o tom tématu psychologicky uvažuju. To, že ta vztahová identita je psychologicky jinak řečena ta jednota, ke které jsme byli vlastně tady v tom životě pozváni a určeni. Jako pro mě se to moc neliší, protože pracuju jak s manželi, kteří přijdou na doporučení kněží a kteří jsou věřící, i s manželi, kteří jsou nevěřící. A ono v podstatě tam jde jenom o to, že o tom též mluvíme jiným jazykem. Ale to, že se vlastně jeden pro druhého může obětovat, platí obecně. To, že já jsem ten, kdo udělá první krok, to, že já se tomu druhému dávám z nějakého nitra své bytosti, to je akorát jinak řečený. To mě mrzí, jestli vznikl tento dojem, že je to o přípravě. Já jsem v nějakém bodě mluvila, že já jsem vlastně se snažila říct, že tohle je proces, kterým opravdu procházíme celý život a kterým vlastně, ano, máte pravdu, jako kdyby nebylo tady řízení Ducha Svatého, teď nemluvím o osobní odvaze, tak do toho manželství nevstoupíme, protože těch ale by tam bylo příliš mnoho. A ano, tohle všechno, o čem jsem mluvila, se prostě děje v průběhu celého života, jak říkám, a nikdy to není skončený. Nikdy nemáme vyhráno, nikdy nemůžeme říct, že už jako teda teď jsme to vyřešili, teď se známe dokonale a teď je to hotový. Protože taky procházíme různými fázemi, stáváme se rodiči, dostáváme se do nových a nových rolí, které před nás staví nové výzvy,
i vztahové, jo? I když jsou to třeba role ve vnějším světě. Všechno se nám nějak odráží v tom vztahu. Takže já doufám, že to nevyvolalo ten dojem, že musí všichni být teda dokonale připraveni. Ještě jsem si vzpomněla, že tu mám jednu knížku, ta je takové, z takového světského prostředí a to jsou zábavné lekce z rodinné terapie. Je to John Cleese z Monty Python a Robin Skinner, psychiatr, kteří spolu vedli rozhovory o rodině. Je to taková laická psychologie a jsou tam taky inspirativní myšlenky hodně k výchově dětí spíš, ale i k párovému životu. Jedna věc je, jestli to ta žena sama potřebuje a druhá věc, jestli se to od ní čeká, protože dost často přicházejí první ty ženy, protože to potřebují, protože ten muž o tom tak dlouho rozmýšlí, že ta žena už jako třikrát do té poradny zavolá, než by to udělal on. A to, jestli se to od ní čeká, jako spíš je to přirozené vzhledem k tomu, že většina klientek, které přicházejí, jsou ženy, ale to, jestli se to čeká, to je zase něco, co je možné komunikovat. Ve chvíli, kdy já se v tom cítím nespokojeně a mám pocit, že se to ode mě čeká, tak určitýma komunikačníma technikama, jak tady zmiňoval pan Zajíček třeba, říct, já se teďka cítím tak, že jako by se ode mě čekalo, že to vždycky budu já a já vždycky na to nemám sílu, nebo vždycky na to nemám. A co by bylo potřeba, abys to byl někdy ty? Bez výčitek mluvit o sobě, ale hledat způsoby, jak to změnit, protože jako proč by se to mělo očekávat? Tak tady možná je na místě už přemýšlet o tom, jestli ta nedůvěra je opravdu důsledkem nějakých hlubších zranění, na které už třeba ti dva lidi sami nestačí. Jo? Já můžu v pozici toho partnera, kterému se nevěří, říct, víš co, tak si vem nějaký čas, řekni si nějaký čas a zkus to si to ověřovat. Protože když nevěřím, tak si musím ověřovat. Důvěra není jenom o rozhodnutí. Ano, já se můžu rozhodnout důvěřovat, ale zároveň si potřebuju ověřovat. Čili já můžu jako partner dát tady tu výzvu. Hele, já tomu rozumím, že tomu nevěříš, máš k tomu nějaký důvody, tak to se mnou zkus, řekni si nějakou omezenou dobu. Ale možná tohle nebude stačit. Možná, že fakt budou potřebovat vyhledat odbornou pomoc, hledat tady tohle, rozplítat to s někým třetím, protože to je významná hodnota, významná položka vztahu a vždycky je důležitý taky zatím, co mě ten druhý člověk řekl, jako hledat, proč to řekl, jo, co ho k tomu vedlo, jo. Já to beru vážně, že ty mě nevěříš, ale řekni mě o tom víc, co tě k tomu vedlo, že mě nevěříš. A často už jenom to, že to ten druhej nebo ta partnerka může ventilovat, tak vede k tomu, že se nám začnou ukazovat nějaké řešení. Jo? Že to já ti nevěřím není konec komunikace. Naopak, to by měl být začátek. Neúčinnější. Já jako se snažím vždycky to šít na míru tomu páru. Vždycky hledám to opravdu, jako s čím přichází ten pár. Mám nějaké techniky, které mě k tomu pomáhají, ale neřeknu vám, jako, že tohle je nejúčinnější metoda. Nejúčinnější metoda je zajímat se a hledat to, v čem ten pár má svý silný stránky, má svůj potenciál na tom stavět. Ano, to je
to je moje metoda, ale musím pracovat i třeba s těmi zraněními, i s těmi těžkými věcmi. Tak. Já bych se vrátila k tomu prvnímu, k té jednotě, že vlastně na to bázi pracujete i vlastně těmi psychologickými metodami. Vy jste tam řekla, jako že skrámně jako zarazila, že vlastně pokud to funguje všechno v tom vztahu, v tom my, takže se má žena radovat ze svého ženství a muž si ze svého mužství. Což je takový divný, že vlastně oni se v tom vztahu stávají. Já osobně využívám vlastnosti, které nemám, tak užívám vlastnosti svého muže. A on určitě využívá mě. Tím pádem já se neraduju z ženství, ale raduju se v podstatě mužství, jako, který mě znám, který všechno svoje ženství znám. Tak ten dotaz zní jako tak, jestli opravdu jako se máme radovat toho, že přinášíme do vztahu jako ty ženské a mužské principy a máme být rádi, že jsme prostě dvě oddělené věci v jedné celkové množině, nebo jestli... Já nejsem úplná bez toho, co mě tam vnáší ten druhej. Jo, ale zároveň se můžu radovat z toho, co tam je moje. Jo, čili takhle to vnímám, ne jakoby dvě odlišný mužský a ženský v jednom pytli, ale vlastně to, jak my do sebe zapadáme, jak se doplňujeme, jak se obdarováváme. Chtěl jste něco k tomu? Jestliže to tak je, jak říká tady paní psycholožka, tak já v tom vnímám takovou svobodu bytí. Mi je dobře spontánně v tom, raduju se z toho, jakým jsem přínosem a jsem obdarována tím druhým přínosem. A je to svoboda bytí, takové to, tady je mi dobře. Nemusím dělat nic, ale cítím, že je nám v tom dobře spolu, protože my to dobro jeden druhému děláme tím, jak jsme. Já můžu být, jaká jsem, nemusím se dělat někým jiným a ten druhej, tak jak je, mě dává obrovský dar, takže takhle spolu. To jste přesně vystihl. To je obrovská úleva, to je ten výsledný pocit. Tak, já jsem ještě zapomněla říct, že vlastně jsem možná zapomněla myslet na ten cíl, pro koho vlastně ta přednáška je a že vlastně pokud vy se potkáváte s lidma, kteří mají starosti, tak kdybych měla vystihnout tu hlavní myšlenku je, že vy jim můžete dát inspirace, ale to, v čem je musíte právě, nebo v čem je možné je povzbuzovat, povzbudit je v tom, dát ten čas, dát tu trpělivost tomu, aby se ten vztah mohl vyvíjet. Aby to vědomí, že teď je krize, že teď je to špatný, tak tím to nekončí. Ten vztah prostě nikdy nebude hotový. A pojďme se o to dál snažit. Takže to je vlastně to, co bych chtěla předat, aby i třeba ta krize byla, ve které ti lidi za váma přijdou nebo ve které se s váma sdílejí, aby byla třeba příležitostí podívat se jinak na to, jak my se tady jeden druhýmu dáváme jako muž a žena a začat se o tom něco učit. To není řešení, že jo? Ale je to furt nějaký poznávání. Tak, děkuju.